Středeční VIP zprávy jsou připravené, jsem ráda, že se díváte. Dobrý večer. 23letá anglická zpěvačka a kytaristka Kate Nash dorazila do České republiky. Mladá dívka s nezapomenutelným hlasem disponuje nejen okouzlujícím talentem, ale i originálním stylem. O tom jsme se přesvědčili na vlastní kůži na jejím koncertu. Herec a moderátor Pavel Trávníček se chopil režie. Hra Oxygen se zkoušela na prknech divadla Broadway. Unikátní příběh vypráví o objevitelích kyslíku. O zábavu a vtip rozhodně nebude nouze. Lásko mě ubývá sil, vedně dál cesto má, anebo Můj rodný dům. To jsou hity Pavla Bobka. Legenda českého popu, country a rock'n'rollu se po 3 měsících nedobrovolné pauzy opět vrací na koncertní pódia a rovnou mezi tisíce fanoušků. Už se stalo tradicí, že cenu v Karlových Varech nepřebírají jen herci, producenti a hudebníci, ale jednu si vždy odnese i prezident festivalu Jiří Bartoška. Udělují mu ji novináři za to, že festival vede. Cenu měl dostat i letos, jenže tentokrát si pro ní nepřišel. Herečka Jana Švandová před 3 dny oslavila 64. narozeniny. Ve svém věku vypadá stále skvěle. Hereččin recept na krásu je velmi jednoduchý. Stačí prý pořádně relaxovat. Zpěvák Tomáš Klus připravuje nové album, zatím ale o něm nechce moc prozradit. Naše reportérka Bára Hlaváčková s Tomášem natáčela a jen pro vás zjišťovala podrobnosti. Režisér Jiří Adamec dnes odjel s celou rodinou na dovolenou do Chorvatska. My jsme je zastihli doma těsně před odjezdem. Podívejte se, kdo měl u Adamců nejvíc práce s balením kufrů a kdo naopak do...